vítězem v kategorii rozhlasový spot se stává nadační fond Českého rozhlasu za kampaň Kavárna pod Tmě 2009 Rande naslepo. Reklamní agentura McCann Erickson. Dámy, já vás zase posunu dopředu. Vás taky. Gratulujeme. Ještě Marek předá ocenění. Velká gratulace a vy teď máte ruku na mikrofon. Tak já bych samozřejmě taky moc chtěla za nadační fond Českého rozhlasu poděkovat. Bohužel agentura McCann Erickson tady večer dneska s námi nemohla být, ale samozřejmě hnedka zítra jim tuhletu skvělou zprávu řeknu. A k tomu spotu my jsme letošní vlastně kampaní chtěli oslovit také mladší cílovou skupinu, kterou jsme chtěli vlastně tímhletím způsobem pozvat do naší kavárny pod Tmě a věříme, že se nám to podařilo, protože letošní návštěvnost byla opravdu rekordní a samozřejmě výtěžek šel na konto Světlušky. Takže ještě jednou moc děkujeme za ocenění. Děkuji. Dámy a pánové, a ještě jednou si poslechneme ten vítězný spot. Jestli je to ten první, druhý nebo třetí, je to ten první. Promiňte, můžu přisednout? Jo. Já jsem Jirka, ale říkejte mi George, bude to tak hezčí, jako to povídání. Original Team. Děkujeme moc.